No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Mě vyřídit, musí to tam jít vyřídit ten rodič. Osobně. Smluvit se pár rodičů, rozbit jim tam držky, normálně. A zavolaj policii, ať je z toho halo. Ať je z toho halo, Marto, stará. I když jsi pravděpodobně pěkně mladá. Záleží teďka totiž jenom na každém z vás, na každém z nás. Já tam nejdu, já tam haranta nemám, co já bych tam dělala, stará bréca. Takže na každém z nás záleží, jak to tam bude s těma debilama, který s těma kolaborantama, který řeknou, no samozřejmě budeme dělit děti na zpívající, na ty, který děti zpívat umějí a na ty, který neumějí, nebo jako já, chápete to? Strašně.